Vítám vás u nového video receptu. Dnes tu mám dlouho odkládaný recept a zároveň i recept na vaše přání, a tím jsou kremrole. Kremrole jsem připravila z domácího těsta. Osobně upřednostňuji přípravu domácího těsta než kupované listové, ale jaké těsto zvolíte, už nechám na vás. Na těsto jsem si do mísy nasypala 350 g hladké mouky, 250 g změklého másla, 1 žloutek, 200 ml smetany ke šlehání a špetku soli. Ze všech surovin jsem vypracovala hladké těsto, které jsem zabalila do folie a nechala jsem ho v lednici alespoň hodinu odpočinout. Těsto můžete v lednici nechat klidně i přes noc. Odpočaté těsto jsem si rozdělila na dvě poloviny. Z každé půlky jsem vyválela asi 3 mm silný plát. Radýlkem jsem těsto zarovnala a nakrájela pruhy asi 30 cm dlouhé a 3 cm široké. No dobře, jak který. Trubičky na kremrole jsem potřela ubrouskem od oleje. Pruhy těsta jsem pak omotala okolo kovových trubiček. Ve spoji jsem je přitiskla. Stejně jsem postupovala i s druhou půlkou těsta. Trubičky jsem vyskládala na plech s mírným rozestupem, potřela je vajíčkem a dala jsem je péct do předehřáté trouby na 200 stupňů, kde jsem je pekla 15 až 20 minut. Dále bylo potřeba připravit sníh, na který jsem si do rendlíku nasypala 270 g krupicového cukru a jeden vanilkový cukr. Cukr jsem dala rozvařit s trochou studené vody. Vanilkový cukr můžete nahradit vanilkovým extraktem. Začala jsem šlehat bílky a postupně jsem k ním zašlehávala horký cukrový rozvar. Šlehala jsem tak dlouho, dokud sníh nebyl tuhý, a potom jsem přilila šťávu z půlky citronu a sníh jsem šlehala do úplného schladnutí. Hotový sníh jsem přesunula do cukrářského sáčku s hladkou trubičkou a naplnila jsem jim vychladlé kremrole. Kremrole na závěr můžete pocukrovat moučkovým cukrem. Z dnešního videoreceptu je to vše. Celý recept a tipy ohledně přípravy najdete na mém blogu. Nezapomeňte odebírat můj kanál a klikněte i na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový recept. Najdete mě také na Instagramu a Facebooku. Odkazy vám dám do popisku videa. Mějte se hezky.
Vítáč malé.